Ahoj, děti! Na straně označené C3 v prvním cvičení je ještě jedno interaktivní cvičení. Na to se nyní podíváme. Tak, dobře poslouchejte. Smátou. Kolega řekl předložkové spojení s mátou. To složíme. Předložku s zde máme a ještě chybí slovo mátou. Rozdělíme ho na slabiky. Má to. Takže první slabika má. Řekněte mi písmena. A druhá slabika tou. Pozor, je tam ta dvojkytička. Ta. Ou. Složili jsme. Spojení s Mátou. Čteme ho dohromady. Posloucháme dál. Navatu. Navatu. Předložku máme, a teďka ještě slovo. Vatu. Va, tu. Diktujte mi písmena. Va. Tu. Složili jsme spojení navatu. Osadu. Ta kolega říkal osadu. Předložku tady máme a teďka to slovo sadu. Sa. Du. Složili jsme spojení osadu. Za mámu. Tak, poslouchali jste. Předložku zde máme. A slovo mi nadiktujte. Řekněte si o poslabikách. A teď po písmenech. Ještě jednou zopakuji. Za mámu. Výborně, zvládli jste za mámu. Doluku. Tak chvíli počkám, než se připravíte. Slovo slabiky písmena. A už slyším. Doluku. Kvose. Ještě jednou. Kvose. Mhm. Vo. Se. Mhm. Složili jsme spojení kvose. Za vodou. Tak, teď je to náročnější, ale počkám. Předložka je zde. Teď slovo. Na jednou, obě dvě. Ow. Že se to skládá z dvou písmen, to víme. ZA vodou. U pána. Tak, počkám. A poslouchám. Dobře. Pomohli jste mi složit spojení U pána v máku. Už vám to jde. Složili jsme v máku. Na mapu. Na mapu a Agátka nás chválí. Výborně, no chválí především vás, protože tohle nebylo moc jednoduché interaktivní cvičení, ale vy jste ho zvládli.